Dělejte, zpívejte. Hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, drahý Martine, hodně štěstí, zdraví. Já! Já! To je s tou šipkou. Já! Pojď na světlo, nevidím tě v té kameře. Já teda ještě jako jestli můžu, tak samozřejmě chci popřát i našemu shopu další úspěšné roky. A taky samozřejmě našemu Martinovi, aby se mu dobře dařilo, aby se měl hezky. No, tady taky jo, když tak. Tak tady máš od nás něco dobrého. Děkuji. A dáme ještě druhou. Já, to si dělala ty. Jo, pozor, ať se ti to neví to. To pekla dneska celý den. Tak tady pokračují gratulanti. Marty, já ti taky tady přeju. Hodně štěstíčka, zdravíčka. To je fotka na Facebooku. Děkuji. A já ti dám to nejlepší, ale. Já to nemám. Já. Jinak je to samozřejmě za všechny. My ji nemůžeme dát tady tuhle. To nevadí? Dneska. Teď my ji nedáme dneska. Já jo. Marty. Tak co no? Žádný dárky už nebudou, Marty. Ať těch následujících pár dní změní tvoji náladu. Královice. Druhý back. Taky. Počkej, tam musím jít dál. Děkuji. To přijde, to přijde. Dneska to nejde. Že jo. Tak, když tak to On s ním byl... Byl se taky líbá? Ne, já nevím, jestli chceš. Samozřejmě, já jsem se líbal s dušem. Pusu, pusu, pusu. Pusu. Jsem nestihla. To je výraz. Takže už to máš hodně za sebou, tak teda, taky, když jsem mu ničem neviděl, pusu chceš taky. Když jsem Samozřejmě, já se dneska můžu se všema. Bye, Hezky. Ty jo, to jsem překvapil. Buzerandě. Dobrý jo, už to můžu zase zavřít, že bolí tady rameno.